Dámy a pánové, nyní si dovolím uvést pana primáře do hypnotického spánku. Pane primáři, odložte si sako. Pan primář Koza, tak na to vidíte tak? Tak, tak. Teď já si říkám... Teď si říkám, co ti lidé si říkají, kolik za to máte. Já vím, že si myslíte, že to je legrace, ale nyní uvedu pana primáře do hypnotického spánku. Pane primáři, ještě trošku na 50 cm. Tak, soustřeďte se. Levituji snad také?